vzpomínky. Muchos programas de salud mental Řada programů duševního zdraví y muchos profesionales de salud mental a řada profesionálů duševního zdraví le dicen a sus pacientes una frase říkají svým pacientům takovou větu, que nosotros utilizamos también a menudo en el diario vivir. kterou my také často používáme při terapiích. El pasado olvidado. A možná jste i vy to někdy použili, když říkáte, to, co je za náma, už je za náma. Zapomeňme na to. ¿Les ha pasado eso? ¿Han escuchado eso alguna vez? Už jste to někdy slyšeli, že vám lidi řekli, nemluv o tom, to už je zapomenutý, to už je za náma. ¿Sí? Ano, slyšeli jste. Hay que olvidarse del pasado, ya, dejadlo eso así. Už to tam nechte, už o tom nemluvte, zapomeňme na to. Bueno, neurocientíficamente eso es una mentira. Víte, co se týká neurovědy, tohle to není možné. To je prostě lež. ¿Por qué es una mentira? Proč je to lež? Porque nosotros tenemos una memoria. Protože my máme všichni paměť. ¿Sí? Y en esa memoria se registra todo lo que vamos metiendo. A v té paměti je zapsáno úplně všechno, co jsme kdy prožili. El problema es que nosotros no limpiamos la memoria. Naším problémem je, že my nevíme, jak tu paměť vyčistit a uzdravit. Y cuando no limpiamos la memoria, A když ji nevyčistíme, empiezan a haber problemas. tak začneme mít problémy. ¿Sí? Así que hoy vamos a hablar de por qué se desarrollan esas problemáticas y cómo es que se va desarrollando eso desde adentro hacia afuera. Tak dnes budeme hovořit o tom, proč se u některých lidí vyvinou závislosti, úzkosti, deprese a jak na to, abychom uměli ty špatné vzpomínky z minulosti uzdravit. Y a mí me gusta explicar los conceptos con historias prácticas. Já velice rád povídám praktické příběhy, Y historias de mis pacientes, které jsou od mých pacientů. que ellos me permitieron contar. A oni mi dovolili, abych jim to říkal jako příklady. Así que les va a servir a ustedes como ejemplo. Takže vám teďka chci říct takový malý příklad. Juan Carlos era un gran empresario. Jeden Carlos byl úžasným podnikatelem. Él tenía éxito en su área laboral. A velice dobře se mu dařilo v práci. Sí, tenía buenos títulos académicos. Měl dobré vzdělání, tituly. Tenía una buena casa con 2 carros. Měl auto, teda 2 auta, krásný moderní dům. Y su sueldo económico mensual era muy bueno. A měsíčně dostával pořádně tučnou odměnu. Pero Carlos tenía una dificultad. Ale Carlos měl jednu potíž. Él no podía manejar sus emociones. Nedokázal zvládat své emoce. Y tenía muchos problemas al relacionarse con la gente en su trabajo. A měl hodně problémů, jak zvládat vztahy s lidmi i ve své práci. Juan Carlos no podía controlar la ira. Nedokázal zvládat svůj hněv. Él se airaba como un león fácilmente. Velice jednoduše vzplanul a naštval se jako lev. Pero como él era muy bueno haciendo su trabajo, Ale protože byl velice dobrý ve své práci, el dueño de la empresa no le decía nada. tak ten vlastník té firmy mu neříkal nic. Pero él no trataba bien a los empleados del trabajo, a los que estaban por debajo de él. Ale věděl, že se nechová pěkně k jeho podřízeným. Y llegó un momento donde la situación empezó a empeorar. A došla do takového bodu, kdy ta situace se začala ještě více zhoršovat. Juan Carlos tuvo que ir a representar a su empresa en una convención donde iban a estar muchas empresas de todo el mundo. On byl vybrán, aby reprezentoval tu firmu na nějakém velkém veletrhu před celým světem. Y en un momento hubo una sesión, una reunión, donde cada uno iba a opinar los mejores proyectos para el futuro de las empresas. A měli tam představit své nejlepší projekty, které charakterizovaly budoucnost jejich firmy. Y había una persona que empezó a destruir los conceptos que Juan Carlos presentaba. No a objevil se tam člověk, který začal se vysmívat těm principům, které tam Carlos představoval. Cada vez que Juan Carlos presentaba una idea, cuando levantaba la mano y empezaba a hablar él,
después la otra persona levantaba la mano y empezaba a contradecir lo que Juan Carlos decía. Pokaždé, když ten Carlos něco řekl, tak ten člověk se přihlásil a začal to zesměšňovat a říkat něco proti tomu. ¿Les pasó eso alguna vez? Už se vám to někdy stalo? Que ustedes estaban queriendo compartir algo y había alguien que les contradecía. Že byste chtěli někomu něco dobrého říct, předat a byl pořád někdo, kdo vám házel klacky pod nohy nebo vám protiřečil. ¿Pasa entre los esposos eso? Někdy se to stává i v manželství. Ella dice, el perfume tiene que estar acá. Ona řekne, prosím tě, tu voňavku si musíš položit sem. Y él dice, el perfume tiene que estar acá. Ne, tu voňavku budu mít tady. Y empieza, ¿no? La guerra. A začne válka. ¿Sí? Y empezamos a calorarnos. Červenáme celý. Porque luchamos por tener la razón. Protože bojujeme, aby jsme měli pravdu. No estamos preparados para escuchar la opinión de los demás. Nejsme připraveni na to, abychom naslouchali názorům těch druhých. Juan Carlos le pasaba eso. A víte, to se tomu Karlovi dělo? Se enojaba fácilmente con la gente. Hrozně jednoduše se naštval, když ho lidi vytočili. Cuando él creía que alguien le estaba haciendo daño y iba a destruir lo que él pensaba. Když věřil, že někdo mu chce ublížit, že někdo chce zničit něco, o čem přemýšlel, él vivía una guerra constante en su mente. Él estaba en guerra con todos. Tak on žil v neustálé válce proti všem. Él parecía que en vez de estar en una empresa, estaba en el ejército. Připadal si, jakože není ani ve firmě, ale jakože je ve válce, že je členem armády. Y Juan Carlos ese día no pudo soportar lo que la otra persona estaba haciendo. Teď tam tak je na tom veletrhu uprostřed své přednášky a říká, tak tohle už nedám. To už nevydržím, toho člověka, který tady furt do mě rejpe. Y había representantes de grandes empresarios de todo el mundo en esa reunión, en ese salón. A byli tam reprezentanti těch největších světových firm z celého světa v tom přednáškovém sále. ¿Sabe lo que hizo Juan Carlos? Víte, co on udělal? Se levantó, fue corriendo, saltó y ¡pum! Le dio acá al otro. Takže je vám to jasný. Zvedl se, šel za tím člověkem a dal mu ránu. ¿Ustedes creen que representó bien a su empresa, Juan Carlos? Myslíte si, že on dobře reprezentoval svou firmu? Cuando habían anunciado quién era Juan Carlos, decía Juan Carlos, licenciado en esto, maestría, doctorado, un montón de títulos tenía Juan Carlos. Když ho představovali, tak říkali doktor, docent, odborník na to, ředitel toho a toho, zástupce, reprezentant téhle firmy, takhle ho představili, jaká je špička. Muchas veces nosotros somos así, ¿o no? A často můžeme mít spoustu titulů před jménem i za jménem. Nos escondemos detrás de los títulos. Za ty tituly se schováváme. Pensamos que un título nos va a hacer ser una persona. Myslíme si, že kvůli tomu máme hodnotu. Yo no estoy en contra de los títulos. Nejsem proti tomu. Hay que estudiar. Je potřeba se vzdělávat. Pero nosotros no podemos definir quiénes somos por medio de nuestros títulos. Ale to, jaký jsme charakter, to se neurčuje tituly. ¿Sí? Juan Carlos demostró que sus títulos no le servían de nada. Takže milý Karel ukázal, že jeho tituly jsou mu na nic. ¿Sí? Saben, actualmente en las empresas víte, že v současné době firmy están buscando personas no tanto que tengan inteligencia académica, a hledají lidi nejenom, kteří mají akademické vzdělání, sino inteligencia emocional. A vysoké IQ. Dneska už hledají lidi, kteří mají i vysoké EQ, emoční inteligenci. Porque tú te imaginas que tienes un líder o una persona en tu empresa encargada que no sabe manejar sus emociones. Představte si, že vaším šéfem by byl člověk, který neumí se ovládat. ¿Y saben por qué muchas personas no tienen inteligencia emocional? Víte, proč mnozí lidé nemají tady tu emoční inteligenci? Porque dentro de su mente hay un descontrol. Protože oni sami nemají nad sebou kontrolu. ¿Sí? Hay una acumulación de cosas que se fue metiendo durante años. Mají tam nazbírané spoustu podnětů z minulosti. Y nosotros empezamos a tener ciertas conductas o hábitos de vida que están bloqueando ese descontrol, pero el descontrol sigue ahí adentro.
A máme řadu zlozvyků ve svém životě, které nám prostě blokují to, aby jsme mohli mít nad sebou kontrolu. El descontrol dentro de mi mente, ¿sabe lo que produce? Incomodidad emocional. A to, že nedokážeme se ovládat, to nám působí, že my jsme sami, necítíme se v pohodlí, cítíme určitý nepokoj emočně. Genera tres cosas. Vytváří to především 3 věci. Grandes picos de estrés. Vysokou hladinu stresu, Vacío espiritual. prázdnotu naší duše Y heridas emocionales. a duševní zranění. Así que hay un punto ahora. Takže tady je určitý bod, ¿Cómo nosotros con todas esas cosas podemos subsistir tantos años? jak můžeme celý život vláčet si takový pytel problémů, které nás emocionálně ždímají. Estamos buscando estilos de vida no saludables que están bloqueando el dolor. A tak hledáme určité druhy životního stylu, které by nám tu bolest utlumily, nějak nás emočně anestetikovali. Algunos utilizan la comida, Někteří na tu anestézi našich zranění používají jídlo, otros utilizan la tecnología, jiní zase používají technologie, la televisión, ať už televizi, která to překřičí všechno. otros utilizamos relaciones tóxicas, A jiní zase jsou spolu závislí na toxických vztazích. otros utilizan cigarrillo o alcohol. Jiní to tlumí alkoholem nebo cigaretou. Inclusive ahora sabemos que está la adicción al gimnasio. Víte, že dneska je dokonce nová závislost těch, kteří mají nízkou sebehodnotu, a to je závislost na posilovně. Se llama vigorexia. Je to bigorexie. Es una persona que hace ejercicio no por salud, A ti lidé tam chodí ne kvůli zdraví do té posilovny, sino para tener los senos más grandes y la cola más grande. ale proto, aby měli daleko větší ramena, daleko větší Y para que svaly, todos estén mirándola. aby všichni na ně koukali, Y los hombres así, a ty chlapy takhle choděj, že? ¿sí? Y empiezan a tomar polvos para tener más músculos. No a samozřejmě berou ty nejrůznější prášky, aby ty svaly měly větší. Es muy importante el ejercicio, Samozřejmě, že pohyb je důležitý, pero cuando se vuelve una obsesión, se vuelve una adicción. ale když se to stane člověku posedlostí, tak samozřejmě je to také závislost. Así que nosotros saben que vivimos en una sociedad mundial adictiva. A je třeba si přiznat, že my žijeme ve společnosti, která je celá závislá, Donde muchas de las cosas que hacemos realmente son adictivas. kde většina z věcí, které děláme, jsou vlastně naše závislosti. Nos mantienen bloqueado el cerebro A nám blokují, zatemňují náš mozek. y nosotros no estamos pudiendo reparar y sanar lo que está por dentro. A my vlastně nejsme tak schopni uzdravit a reparovat to, co nás zraňuje uvnitř. La música. Používáme k tomu hudbu. Hay muchas cosas que empiezan a afectar el cerebro y generan un sistema adictivo de la misma manera que las drogas. Protože je řada věcí i z technologií nebo závislostního jednání, které nám blokují ty emoční zranění a my je používáme jako drogy. Así que Juan Carlos tenía un descontrol adentro, ¿o no? Takže milý Carlos byl teda pořádně, neměl věci pod kontrolou, že? Pero no se asombren de Juan Carlos, porque la mayoría de nosotros muchas veces actuamos como Juan Carlos. Ale nebuďte, neodsuzujme Karla až tak moc, protože mnozí z nás jednáme také tak, že se nám věci vymknou z kontroly, že? Por ahí no utilizamos la ira, A možná, že se nevstekáme, pero nos victimizamos. ale někoho jiného odsuzujeme, obvinujeme, anebo i sami sebe. Queremos que todos nos presten atención y damos lástima. A chceme, aby všichni se na nás dívali a sami se litujeme. O le estamos echando la culpa a los demás. A nebo schazujeme vinu na všechny ostatní. Nos cuesta reconocer realmente nuestras responsabilidades. A je to těžké skutečně pochopit, co by mělo v tu chvíli být naší zodpovědností. Nos pasamos la vida buscando un culpable. Vždyť my pořád jenom se snažíme schánět v životě někoho jiného, na koho to hodit. Y buscar un culpable no nos deja ver lo que nosotros necesitamos sanar por dentro. A čím více hledáme jiné, na které zhodit vinu,
tak tím méně si uvědomujeme, co máme uzdravit my sami uvnitř. Cuando nos dimos cuenta, Juan Carlos en realidad tenía sus recuerdos afectados. Myslím si, že vám už to je do teďka úplně jasné, že milý Carlos měl pořádně zasažené své vzpomínky. Juan Carlos siempre tenía inseguridad. Vždycky se cítil nejistý uvnitř. Que algo malo vaya a pasar. Že něco špatného se mu stane. Porque el papá de Juan Carlos, cuando Juan Carlos era un niño, era alcohólico. Protože tatínek Karla byl alkoholik, když Carlos vyrůstal. Así que el papá de Juan Carlos llegaba a la casa y empezaba a pegarle a la mamá. A vždycky, když opilý přišel domů, tak začal bít maminku. Y él veía de niño cómo su papá le pegaba a su mamá. A on viděl od svého útlého dětství, jak táta byl maminku. Y él empezó a sentir mucha inseguridad y que todo siempre iba a estar mal. A on začal cítit velkou nejistotu, že vždycky všechno se nějak pokazí. Así que desarrolló un sistema de mucha ira y mucho enojo. A vytvořil si systém hodně hněvu, hodně vzteku v sobě. Él utilizaba la ira y el enojo como una manera de no sufrir y que nadie le haga daño. A on používal hněv proto, aby nemusel trpět a aby někdo jiný neubližoval jemu. ¿Se dan cuenta cuando no tenemos los recuerdos sanados, cómo nuestras metas de vida se echan a perder? Chápete to, jak když nemáme uzdravené naše vzpomínky, tak vlastně ty naše vnitřní rány stále ovlivňují to, že my v životě zklameme, že nedosáhneme toho cíle a té vize, kterou jsme si dali. Muchos de nosotros hemos arruinado las metas que teníamos porque nuestra mente no estaba a la altura de poder desarrollar esas metas. Mnozí z nás jsme k těm cílům a k těm našim vizím a snům nedorazili, protože jsme se nechali něčím stáhnout dolů. Voy a decir algo muy fuerte. Chci vám říct něco hodně silného. Pero la mayoría de las personas en esta sociedad, Většina lidí v této společnosti, las estadísticas dicen jak říkají statistiky, que se equivocaron a la hora de decidir quién iba a ser su cónyuge en el matrimonio. udělali chybu ve svém rozhodnutí, koho si vezmou. Kdo bude jejich manžel, manželka. Y solamente buscaron a alguien que pueda llenar sus vacíos. Jednoduše hledali pouze někoho, kdo naplní jejich prázdnotu. No alguien para cumplir las metas y tener un proyecto de vida. Ne někoho, kdo by je podporoval, když jdou za tou vizí životní, za tím cílem. Pero el tiempo de Romeo y Julieta se va muy rápido, ¿no? Jenomže ten čas toho Romea a Julii, to zamilování to rychle pomine. Y después de un año de casado, A za rok po svatbě, cuando miramos al marido dormir, když se díváme na našeho drahouška, jak spínká, tak to neumíme. decimos, oh my God. Tak, já si řeknu jenom potěš. Le tiramos agua bendita. Si říkáme, musíme ho nějak uzdravit. Y nos empezamos a dar cuenta realmente quién era la persona. A začínáme si uvědomovat, koho jsme si to vlastně vzali. Hoy la juventud se apura mucho a tener relaciones. V dnešní době mladí tak moc chtějí zakládat vztahy, mít někoho, kdo je miluje. Y estamos en una sociedad actualmente donde jugamos con nuestras emociones. A jsme ve společnosti, kdy si s emocemi velmi zahráváme. Porque buscamos a las personas solo por placer. Hledáme lidi jenom proto, aby nás učinili šťastnými, aby jsme měli požitky s nimi. No por amor. Ne ze skutečné lásky. Y eso empieza a descontrolar nuestra mente. No va a solucionar el problema. Ale víte, že to ještě více nás zbaví sebekontroly, to nevyřeší náš problém. Perdemos el respeto hacia nosotros mismos. A tak vlastně ztrácíme úctu i vůči nám samotným. Así que miren lo complicado que es cuando nosotros no cuidamos nuestra mente. Vidíte, k jakým komplikacím se člověk dostane, když nebdí ve svém mysli, nepřemýšlí o svých rozhodnutích? Yo creo que el ser humano es un experto en el disfraz. Já věřím, že my jako lidské bytosti jsme experti na sebeporážku. Sí, es así, ¿no? Es así. A dokážeme se pořádně oklamávat taky, že? Nosotros somos expertos en disfrazar lo que no somos.
Velice často žijeme přetvářkou. Yo tenía una amiga, Měl jsem kamarádku, ella era de la iglesia donde yo estaba. aha, byla taky věřící. Y ella entraba, hola, hola, hola. A ona vždycky takhle, ahoj, a jak se máte všichni? Pero a la media hora, Ale za půl hodiny poté yo la veía en una sala escondida llorando. jsem ji viděl, jak tam sedí v sále a brečí zoufale. ¿Qué pasó? Dije. Co se s tebou stalo, Esta říkám. mujer entró sonriendo. Že ta holka tady přišla a byla úplně smějící se, šťastná. Nosotros somos expertos en esconder el dolor. Ale my dokážeme tu naši bolest tak zakrývat různými maskami. Dejamos que el dolor explote por dentro. A dovolujeme, aby ta emoční bolest explodovala vevnitř. Y después aparece la depresión, A pak přijde deprese, los ataques de pánico. panické útoky. ¿Saben lo que es el ataque de pánico? Víte, co je to panický atak? Les voy a explicar de manera sencilla cómo se desarrolla un ataque de pánico. Jednoduše vám to vysvětlím, jak se takovýto útok projevuje. Los ataques de pánico son ataques de miedo y ansiedad que aparecen de la nada. Jsou to útoky strachu, úzkostí, které vám přijdou z ničeho nic, naraz. Es como una bomba que va creciendo, creciendo, creciendo y en un momento ¡pum!, explota. To je jako nějaká bomba, která roste, roste, roste a najednou exploduje. Yo tenía un amigo que tenía ataques de pánico muy fuertes Měl jsem přítele, který na to trpěl y él iba con el carro a když řídil por auto la carretera na cestě, y ¿cómo se dice? El peaje. Lo paró, estaban en el peaje donde vos pagás para. ¿Sí existe el peaje acá? Okay. Aha. A tak se ocitl u jedné brány, kde musel zaplatit. Y había una fila muy grande de carros para esperar el peaje, entonces él se quedó quieto con el carro. A byla tam hodně dlouhá řada, tak musel čekat v autě, v klidu tam čeká. Y él empezó. A začalo to. Y empezó, me muero, me muero, me muero, me muero. A začal, já si umřu. Y no había nadie en el carro, estaba solo. A přitom tam s ním nikdo nebyl v tom Y abrió autě. la puerta del carro y se tiró al piso y me muero, ayuda, por favor, me muero. A otevřel dveře od auta a říká, já Y umírám. vino la policía y salió la gente, ¿qué te pasa? ¿Qué te pasa? A uviděla ho policie a přiběhli lidé, co se s vámi děje? Le había agarrado un ataque de pánico. On dostal panický atak. Había momentos donde le agarraba ataque de pánico en su departamento Někdy se mu to stalo, i třeba když byl doma y él vivía en el piso número 3 en un edificio. a on žil na 3. patře. Una vez estuvo a punto de tirarse por el balcón hacia abajo. Jednou už byl na balkoně a už chtěl skočit dolů. Una acumulación constante, pasó muchos años bloqueando el dolor. Taková trvalá akumulace stresu a bolesti, která v něm dlouho rostla. Detrás del ataque de pánico hay miedo, inseguridad y mucha ansiedad. A za tou panickou atakou je mnoho strachu, nejistoty. Es crear mentalmente algo que no va a suceder en el futuro. To je totiž to, že vy si ve své mysli vytvoříte něco, co se nestalo, ale čeho se bojíte z budoucna. Pero pasás tantos años bloqueando eso, Ale dlouhé roky to blokujete a blokujete, que en un momento eso explota. až v určitém čase to všechno exploduje. Y el cerebro empieza a crear un sistema donde tiene que sacar eso de algún lugar. A mozek začne vytvářet obranný systém, kterým se snaží to prostě vytlačit. Y ahora tu cerebro se acostumbra a hacerlo en el momento que tú menos piensas. A začne to dělat v tu chvíli, kdy nejméně to plánujete. ¿Saben cómo sucedió todo eso? Víte, jak se tohle všechno stalo? Un miedo e inseguridad acumulada. Když se strach a nejistota začnou v člověku kumulovat. Cuando este paciente era niño y joven, Když tenhle pacient byl ještě mladý, sus padres lo vivían castigando. a tak jeho rodiče ho neustále za něco trestali. Todo lo que hacía él, lo hacía mal siempre. Sus Vždycky padres le decían que lo hacía mal. cokoliv, co udělal, tak bylo podle rodičů špatně. ¿Sí? Siempre estaban regañándolo y diciéndole cosas negativas. Stále mu říkali něco špatného, stále ho za něco trestali.
Así que la persona creció con mucho miedo e inseguridad. A tento člověk vyrůstal s velkým strachem, s velkou nejistotou. Y nunca pudo resolverlo, nunca pudo expresarlo, hablarlo, compartirlo. Nikdy to nedokázal vyřešit, nikdy o tom nedokázal mluvit, dát to ze sebe ven. Porque a él le decían, no tenés que decir las cosas, te tenés que quedar callado. Protože mu říkali, ty o tom nesmíš mluvit, musíš držet pusu. Así que cuando él era un joven adulto, A tak když už byl trošku starší, aparecieron los ataques de pánico. přišly panické ataky. ¿Ven? ¿Qué estaba afectado? Su memoria, sus recuerdos. Vidíte, co bylo nejvíce ovlivněno? Jeho paměť, jeho vzpomínky. Su memoria y sus recuerdos estaban infectados de inseguridad, de miedo y de ansiedad. A jeho vzpomínky byly infikované strachem a úzkostí, nejistotou. Saben que todos estos conceptos no los inventó ni la psiquiatría ni la psicología. Víte, že všechny tyto koncepty nevymyslela ani psychiatrie, ani psychologie? Porque la psicología fue creada en el siglo XVIII. Fines del siglo XVIII. Protože psychologie, ta vznikla na konci 18. století. Pero en el año 900 antes de Cristo, A kolem roku 1900 naší éry, o sea, hace 2900 años atrás. 900, no milo, 900. Okay. Takže promiňte, v roce 900, el rey Salomón, 2900 před naším letopočtem, král Šalamoun dijo lo siguiente řekl následující. en su libro de Proverbios. A to ve své knize, kterou najdete uprostřed Bible, kniha Přísloví. Y ahí está escrito. A tady to máte napsané. Tam je napsáno, že jak člověk smýšlí ve svém srdci, takový je. Lo que está diciendo es lo que la persona tiene en su mente. Tady je řečeno, že to, co člověk má ve své mysli, Lo que yo tengo en mi mente, eso soy yo. to, o čem přemýšlím, takovým jsem já, to je můj charakter. Mis actitudes y mis conductas revelan lo que tengo en mi mente. Moje postoje a moje jednání zjevují to, co mám ve své mysli. Mis decisiones, Moje rozhodnutí, mis emociones, moje emoce, mis actitudes, moje postoje, mis conductas moje jednání. van a definir lo que yo tengo en mi mente. Ty všechny definují to, o čem já často přemýšlím. Esto es como una computadora. To je jako nějaký počítač. La computadora es el cerebro, Představte si, že to je jako váš mozek, ten počítač. pero hay algo que hace funcionar a la computadora, Ale je tu něco, co způsobí, že ten počítač funguje. que es el programa, el Windows, To je program, třeba Windows. ¿sí? Y el Windows sería la mente. A když si pochopíme, že Windows to je jakoby mysl, Pero ese programa, ese Windows, tiene información. ale do toho Windowsu, do toho programu musíte vložit nějaké informace. Así que la información está en el programa. Takže ty informace jsou v tom programu. Y el programa hace funcionar a la computadora. A můžeme říci, že právě program je to, co způsobí, že ten počítač funguje. Es muy parecido a lo que pasa por dentro con nosotros. To je velice podobné, co se děje s naším mozkem. Los pensamientos representan la información. Myšlenky představují informace. Y la mente está llena de pensamientos. A samozřejmě naše mysl je naplněná myšlenkami. Y lo que tenemos lo que la mente tiene hace funcionar al cerebro. A právě to, co máme ve své mysli, tak podle toho funguje náš mozek. Los pensamientos son como la gasolina. A myšlenky, ty jsou jako benzín. Nosotros podemos hacer funcionar un auto, un carro con jugo de naranja. Myslíte si, že auto vám pojede, když do něho nalijete pomerančovou šťávu? ¿Sí o no? Jo? No, no. Ne. ¿Qué necesita el carro? Gasolina. Co potřebuje auto? No přece benzín. Cuando nosotros le ponemos al carro algo que no es gasolina, el carro empieza a hacer cortocircuito. Když tam nalijete něco jiného, než na co to auto jede, tak to auto se pořádně zadře, že? ¿Sabían cómo funciona el cerebro con energía eléctrica? Víte, jak funguje mozek? Prostřednictvím elektrických obvodů. Y cada vez que entra un pensamiento equivocado en la mente, el cerebro hace cortocircuito. A pokaždé, když přijde do mozku negativní myšlenka,
tak mozek zkratuje. Y el cortocircuito empieza a inflamar el cerebro. Ale tyto zkraty způsobují, že mozek se nám dostane do zánětu. Y por eso hay veces que llegamos a la tarde, a la noche a casa y estamos como con un dolor de cabeza, mal geniados, como incómodos. A proto se tak často stává, že když přijdeme unavení, z práce vystresovaní a ta hlava úplně nám jiskří, cítíme se tak nepohodlně. Porque muchas veces pasamos todo un día pensando cosas negativas. Protože často celý den jsme bombardováni negativními věcmi. ¿Sí? Entonces, eso empieza a generar un estrés muy grande en la mente. A tohleto v naší mysli začne vytvářet velký stres. Hay una acumulación de pensamientos negativos. A říkáme tomu, že to je akumulace negativních myšlenek. ¿Saben cuántos pensamientos tiene un ser humano por día? Se comprobó. Víte, kolik myšlenek vytvoří lidská bytost za den? 60.000 pensamientos por día. 60 000 myšlenek za den. De esos 60.000, ¿cuántos son positivos y cuántos negativos? A co myslíte z těchto 60 000 myšlenek, které člověk za den přemýšlí, kolik z nich je pozitivních a kolik negativních? ¿Cuántos de esos pensamientos están generando un cortocircuito en nuestro cerebro? Kolik z nich vytváří ty zkraty v našem mozku? ¿O cuántos están ayudando a reparar el cerebro? A které jsou ty pozitivní, které naopak regenerují ten náš mozek? Así que nuestros recuerdos son como una caja, nuestra memoria es una caja que empieza a acumular recuerdos y pensamientos. Takže naše myšlenky, můžete si představit, že jsou takovou krabicí, která akumuluje všechny ty naše vzpomínky. ¿Qué tenemos dentro de nuestra caja? A když je tam většina těch negativních vzpomínek, tak co v té krabici asi bude hlavně? Así que, Odpadky. así que nosotros tenemos que ponerle importancia a esto. A tohle je velmi důležité si uvědomit. También podemos ejemplificarlo como un árbol. Můžeme si to představit na obrazu stromu. Aquí en República Checa hay muy lindos árboles. Tady v Česku máte krásné stromy. Cuando tú vas por la calle ves esos hermosos árboles con hojas, con frutos y con tronco. Když kráčíte po ulici, tak vidíte hezké kmeny, větve, v létě i listí. Pero ¿qué es lo que no se puede ver fácilmente del árbol? Ale co je to, co z toho stromu lehce neuvidíte? Co nevidíme u těch stromů? Las raíces. A mí me gusta mucho la agricultura. Mně se hodně líbí zemědělství. Aunque me ven vestido así con corbata I když tady mám kravatu y trabajo como profesional de salud mental. a pracuji jako profesionál v oblasti duševního zdraví, En Colombia vivo en una finca en el campo. tak v Kolumbii mám farmu a žiji tam na venkově. Y allí tengo mi huerta con mi esposa. A tam máme zahradu spolu s mojí manželkou. ¿Sí? Y aprendí mucho de salud mental con la agricultura. A víte, mnoho principů duševního zdraví jsem pochopil právě díky zemědělství. Porque la creación de Dios tiene grandes lecciones para nosotros. Protože to stvoření nás učí mnoho lekcí. Y cuando sabían que a las raíces no le gusta la luz, Víte, co se nelíbí kořenům? Světlo. a nosotros nos gusta esconder nuestras raíces. A také i my často skrýváme ty svoje kořeny. Estamos constantemente buscando algo para tapar nuestras raíces. Stále hledáme něco, abychom přikryli a schovali ty pohnutky, ty kořeny a ty myšlenky, z kterých vychází celý náš život. Pero lamentablemente nuestras raíces están manifestándose en frutos en nuestra vida. Jenže na neštěstí ty naše kořeny se vždycky projeví v ovoci, jaké neseme. Así que si nuestras raíces son malas, A když naše kořeny jsou špatné, ¿cómo van a ser nuestras conductas y actitudes? jaké budou potom naše postoje a naše jednání? Así que el trabajo en salud mental no es meramente cambiar conductas, A tak pokud chcete někomu pomoci zlepšit jeho duševní postoje, duševní zdraví, štěstí, tak se nezaměřujte jenom na to jeho jednání, na ty projevy, skutky, závislosti. Yo le conté el caso de dos pacientes, Juan Carlos
que tenía ira y el otro paciente que tenía ataques de pánico. Já jsem vám říkal příběh toho Karla, který měl ten hněv nekontrolovaný, a pak příběh toho druhého, který měl ty panické ataky. Algunas personas creen que ayudar a Juan Carlos o a la otra persona es darle algo que le alivie la ira o le alivie el ataque de pánico. No, někdy k tomu přistupuje se tak, že tomu člověku, který má ten nekontrolovaný hněv, se dají nějaké tablety nebo injekce, aby z toho utlumili, a zase tomu, který má ty panické ataky, dáte zase jinou látku, která mu ty ataky sklidní. Así que cuando la persona toma la medicación, A když si člověk dá tu tabletku, solamente está bloqueando o anestesiando el problema. tak ve skutečnosti jenom blokuje, anestetikuje, tlumí ten problém, který tam ale zůstává. Y yo no digo que sea malo tomar medicación, Já nechci říct, že to je špatně vzít si prášek, když je zle, pero hay veces que utilizamos la medicación de manera equivocada. ale jsou případy, kdy používáme léky špatným způsobem. Esto es como el dolor de muela. To je jako když vás bolí dáseň, Cuando se me infecta la muela, když se zanítí, quiero tomar un analgésico que calme el dolor. tak ho nám utíkáme, abychom si vzali tabletku proti Y bolesti. como tengo calmado el dolor, digo, oh, ya estoy bien, qué bien. A pak, když to necítíme, dobrý, já už jsem v pořádku, už jsem zdravý. ¿Realmente estoy bien? Opravdu jsem zdravý? La infección en realidad está creciendo, creciendo y creciendo. Protože ten zánět neustále roste. Pero yo quiero ahora tomar más y más y más y más medicación. Ale já potřebuji vzít si ještě více a ještě více té tabletky, aby mě to udrželo bez bolesti. ¿Cuál era la solución? Ir al odontólogo. Nebylo by rozumnější jít raději k zubaři? Buscamos soluciones fáciles, pero que van a aumentar el problema. My hledáme jednoduchá řešení, ale ty ve skutečnosti ten problém ještě nafouknou. Estamos cortando frutos, pero no estamos cortando raíces. My odstřiháváme sice ovoce, to je špatné jednání, ale neřešíme příčinu toho jednání, ty kořeny. Así que lo que necesitamos es trabajar desde adentro, el cambio de pensamientos. Takže to, co potřebujeme, je začít pracovat zevnitř, jít ke kořenům, k tomu, jak přemýšlíme, to změnit. Un nuevo chip, una nueva información en la mente. Potřebujeme jakoby nový program do naší mysli, nové informace. Yo necesité eso también, A já jsem tohle také potřeboval. porque me dediqué a esto, porque realmente vi cómo sucedió en mi vida. A já jsem tomu zasvětil nyní život, protože jsem to viděl, jak se to v mém životě vlastně odehrálo. Y a mí me gusta con los pacientes poder contarle la historia de mi vida, A já velice ráda říkám svým pacientům to, co se odehrálo v mém životě, para que ellos puedan ver que realmente se puede, que hay esperanza. aby mohli i oni vidět, že i když jste úplně na dně, tak můžete změnit svoje myšlení a všechno se tím pádem změní, je naděje. Porque cuando yo tenía 12 años, mamá se fue de casa y papá se volvió un alcohólico. Když mi bylo 12 let, máma odešla od nás z domu s jiným mužem a můj táta z toho emocionálně zhroutil a začal pít. Y empecé a tener depresión, ansiedad y baja autoestima. A on začal mít depresi, úzkosti, nízké sebehodnocení. Y empecé a querer bloquear el dolor con el internet. A já jsem v té době začal blokovat ten svůj pocit, že jsem opuštěný, nikdo mě nemá rád, jsem to začal blokovat internetem. Cuando yo tenía 12 años, era más o menos el año 2001, y en Argentina no existía el Wi-Fi. V roce 2001, tehdy mi bylo asi 12, ještě neexistoval Wi-Fi. Había que ir al internet, al ciber, a pagar en una sala con computadoras. Musel jsem chodit do takových heren, kde bylo spoustu počítačů a kde jsem si mohl platit to, že budu hrát na počítači. Era como la época cuando nadie tenía celular y había que ir a cabinas telefónicas a llamar, ¿no? To ještě bylo ta doba, kdy jste neměli mobilní telefony a museli jste chodit do těch telefonních budek. Bueno, en esa época había llegado de moda los juegos de internet, los juegos de ciber. A v té době byly velice modní ty počítačové hry. Así que mi mamá se había ido de casa con otro hombre y papá tenía que estar todo el día en la empresa.
No, protože maminka byla pryč s jiným mužem a táta byl celý den v práci. Y yo pasaba 4 a 5 horas delante de una computadora jugando esos juegos. Tak já jsem trávil 5-4 hodiny denně a za počítačem hrál jsem tyhle hry. Estaba llenando mi información de basura. A ty informace, které jsem vkládal do mozku, to byly odpadky. Pero también estaba distrayendo mi mente de los problemas que tenía. Snažil jsem se svou mysl odvést od těch problémů, které mě tolik tížily, že mě nikdo nemá rád, že jsem zavržený a opuštěný. Porque un niño a los 12 años, una persona a los 12 años deja de ser un niño y pasa a ser un adolescente. Protože- Es un cambio de etapa, es un cambio de etapa. Protože v té době, když jste dítě a z ničeho nic se z toho milovaného dítěte stanete opuštěným člověkem, který se teď musí postavit na vlastní nohy, jako byste dospělí, tak to je pro vás opravdu změna životní etapy. Así que se imaginan una persona a los 12 años que tenía que tener el apoyo de mamá y papá y no estaban. No a protože v té době přichází puberta a potřebujete oporu mámy a táty a ani jeden nebyl, Pero yo empecé a tomar un analgésico. tak já jsem to prostě snažil utlumit nějakými analgetiky. Internet. A to byl pro mě internet. Y después quería algo más fuerte. No ale pak mi to nestačilo už, potřeboval jsem ještě něco silnějšího, co by utlumilo to, jak to moje srdce křičelo. Y empecé con cigarrillos, alcohol y drogas. A tehdy jsem začal s alkoholem, s drogami, s cigaretami. Y el problema empezó a aumentar, no a disminuir. Problém byl v tom, že ta moje bolest ještě více narůstala, ona se nemenšila. Mis recuerdos, mi memoria estaba infectada de dolor. Moje vzpomínky byly stále zanícené tou vnitřní bolestí. De la misma manera que Juan Carlos y que el paciente que tenía ataques de pánico. Úplně stejně jako ten Carlos nedokázal kontrolovat ten svůj hněv a ten druhý ty panické ataky. Solamente que esta mente, esta tremenda mente, se desarrollan cosas diferentes en cada uno de nosotros. Jednoduše v každém z nás se vytvoří nějaká jiná reakce mozku na ty smutné vzpomínky. El árbol de naranjas da naranjas. Jasně, že pomerančovník vám dá pomeranče. Así que en algunos de ustedes se dan algunos frutos, en otros se dan otros frutos. A u některých z vás se projeví jeden druh ovoce a u jiného zase jiná forma narušeného jednání. Pero el problema es que todos tenemos las raíces infectadas y estamos manifestando frutos negativos. No ale to, co máme společného, je, že všichni máme infikované ty kořeny, špatně přemýšlíme, nechápeme, že máme hodnotu a že je tu naděje, že můžeme odpustit. A protože tohle nepřijmeme na uzdravení těch vzpomínek té minulosti, tak projevujeme stále to špatné ovoce. Hablemos del ciclo. Vamos a hablar entonces un poco cómo vamos a entrar entonces en un ciclo donde nos va a costar poder salir de ese ciclo. Budeme nyní si vysvětlovat, jak se vlastně tímto dostáváme do takového začarovaného kruhu. Así que empezamos a tener situaciones y eventos negativos en nuestra vida. Dostaneme se do nějaké negativní situace v našem životě, někdo nám ublíží. Que nos van a llevar a disparar a tener muchos pensamientos negativos. A to v nás vyvolá reakci, že začneme negativně přemýšlet. Cuando mamá se fue de casa y papá se volvió un alcohólico, el pensamiento que yo empecé a tener fue: estoy solo y no valgo. Když máma odešla a táta se stal alkoholikem, tak přirozeně ve mně to vyvolalo tu reakci: jsem sám, všichni mě opustili, zavrhli mě, nemám žádnou hodnotu. ¿Vieron esos pensamientos cortitos pero que son destructivos? Tyhle myšlenky jsou sice kratoučké, ale mají destruktivní vliv. Soy una basura. Já jsem prostě jenom odpad. No tengo esperanza. Já už nemám naději. Nunca podré cambiar. Nikdy se nemůžu změnit. Nadie me ama. Nikdo mě nemiluje. La mayoría de las personas viven con esa información en su mente. Většina lidí žije s takovou informací ve své mysli. Y aún personas que tienen religión. A to dokonce i lidé, kteří jsou věřící. Y siguen teniendo esos pensamientos. A pořád pokračují s těmito myšlenkami.
Dios quiere sanar nuestros corazones desde adentro hacia afuera. Ale Pán Bůh si přeje uzdravit naše srdce zevnitř, aby potom to, co se projeví navenek, to ovoce, už bylo zdravé. Y cuando no solucionamos esto, empiezan a haber manifestaciones emocionales. A když nevyřešíme si to, že nedokážeme odpustit, nepřijmeme to, že máme hodnotu, tak ty negativní myšlenky vytvoří v nás negativní emoce. A ty jsou tak skutečné, že nás trýzní. Y esas emociones negativas van a llevarnos a tener más pensamientos negativos. A pokud ty emoce nezastavíte a neřeknete si, to, co cítím, je nesmysl. Já přece hodnotu mám, já to přece dokážu. Tak pokud to tam nezastavíte, tak přijdou ještě horší negativní myšlenky. Y esa acumulación de más pensamientos negativos nos van a llevar a tener conductas y actitudes negativas. A velmi často tady tyto negativní myšlenky nás vedou k tomu, že už to emocionální bolest trýznivou těch negativních emocí nedokážeme vydržet a taky začneme tlumit nějakými závislostmi, drogami. Y después, cuando nos damos cuenta que esas actitudes y conductas no solucionaron el problema, a když si pak uvědomíme, že vlastně tady tyhle ty závislosti nám ten problém vůbec nevyřešily, hay muchas mujeres actualmente dneska je hodně žen, que están buscando placer a través de las relaciones. Které touží po potěšení, po štěstí skrze nějaké vztahy, hasta que se dan cuenta en un momento que no se trata de tener relaciones. Dokud si neuvědomí, že vlastně tam nešlo o to mít pěkný vztah. Están buscando esa perla que les salve la vida. Hledají nějakého prince na bílém koni, perlu, která zachrání jejich život. Y sabían que la mayoría de esas personas buscan personas que sean abusadoras y maltratadoras. A víte, že většina žen takto hledá člověka, který je zneužije a bude jim ubližovat. Y terminan en una de las enfermedades mentales actuales como la codependencia. A skončí v dalším duševní poruše, která se nazývá spoluzávislostí. ¿Conocen la codependencia? ¿Escucharon de eso? Slyšeli jste o tom, že existuje tady další problém, další nemoc, která se jmenuje spoluzávislost? La codependencia se define de la siguiente manera. Ta se definuje následovně. Es amar tanto a alguien, to znamená, že milujete někoho tak moc, que mi deseo de ayudarlo, že vaše přání pomoci mu, que mi deseo de ayudarlo permito que él me termine destruyendo. A je tak velké, že tím dovolím, aby ničilo mě samotnou. Así que una mujer codependiente va a decir lo siguiente. A závislá žena řekne následovné. Él me pegó porque yo dije lo siguiente. No, on mě musel zbít, protože já jsem mu řekla tohle. Justifica el golpe. A tak vlastně ospravedlňuje to, že on ji zbil. ¿Y saben lo que piensa esa mujer? Víte, jak přemýšlí ta žena? Como me siento tan sola y abandonada. Ale já se přece cítím sama, já se cítím tak opuštěná. Necesito que esté al lado mío. Já ho potřebuju, aby, přestože mě ubližuje, já ho prostě potřebuju, aby byl se mnou. No importa lo que él me haga. Nezáleží na tom, že mi ubližuje. Cuando yo lo tengo a mi lado, když bude po mém boku, no me siento tan sola y abandonada. Aspoň se nebudu cítit tak sama a tak opuštěná. Son pensamientos enfermos. Víte, ale tyto myšlenky jsou nemocné myšlenky. Y esa es la realidad de muchas mujeres. Jenže to je realita mnoha žen. Pero necesitamos cambiar los pensamientos. Nezapomeňte, že jediné řešení je v tom, že změníme své nemocné myšlení. Yo conocí mujeres Já znám ženy, que terminaron en la sala de un hospital které skončily v nemocnici con el ojo inflado, s totálně zaníceným okem, con la mandíbula partida. s vykloubenou dolní čelistí. ¿Y saben quién iba a buscarla después? A víte, koho potom po svém uzdravení šli zase hledat? El tiburón. Toho, který jim ublížil. El mismo que la lastimó. Ten stejný útočník. Y los doctores de la guardia del hospital A ti lékaři a ti strážcové v nemocnici escucharon toda la historia que la mujer les contó. Slyšeli celý ten příběh, který jim ta žena řekla. Pero se sorprenden cuando ven que la mujer se va directo al auto del hombre que la golpeó. Ale jsou překvapení,
že ona opět vstupuje do auta toho muže, který ji zničil. como si nada. Jako by se nic nedělo. Es una drogadita del amor. Ona je závislá na jeho lásce. Está enferma esa mujer. Ale to je nemoc. Así que después de tener actitudes y malas conductas, A tak poté, co vlastně přijdou ty negativní postoje, negativní jednání, zneužívání drog, empezamos a tener más pensamientos negativos. samozřejmě přirozeně přijde ještě více negativních Y en myšlenek. esta parte del ciclo empezamos a pensar, ya no tengo esperanza, no voy a poder cambiar. A v této části toho začarovaného sebedestruktivního cyklu vám bude ta nemocná mysl říkat, už nemá šanci. Mi vida siempre va a ser una porquería, me voy a quedar así. Tvůj život už bude pořád jenom destrukce, už zůstaneš jenom takhle na dně, jak jsi. No podés ver ese punto de luz que te va a llevar a la esperanza. Už tam nemůžeš ani vidět žádný paprsek světla, který by ti dal naději. Yo viví eso. Já jsem takhle žil. Y por eso intenté quitarme la vida 3 veces. A proto jsem 3krát se pokusil o sebevraždu. No veía un camino de luz, Neviděl jsem žádnou cestu světla. pero siempre hay luz. Ale víte, vždycky je paprsek světla. Dios es luz. Protože Bůh je to světlo. Y cuando no queremos ver la luz, A když nechceme to světlo vidět, vamos a terminar haciéndonos mucho daño. tak skončíme tím, že se začneme ještě více a více ubližovat. Y empezamos a dañar a los que están a nuestro alrededor. A začneme také ubližovat těm, kteří jsou kolem nás. Conozco muchos padres Já znám mnoho rodičů, que han maltratado tanto a sus hijos, kteří takovým způsobem ubližovali svým dětem, porque muchos padres utilizan a sus hijos como bolsa de boxeo, protože řada rodičů používá své děti jako boxovací pytel, para descargar la ira que ellos tienen sobre sus hijos. aby prostě vyventilovali ten vztek, který mají. Y las pobres criaturas inocentes A ty chudáčci son maltratadas. od začátku prožívají zneužívání. Y ellos están creando una nueva generación de gente herida emocionalmente. A co vlastně z nich vyroste? Nová generace emočně zraněných lidí. Muchos jovencitos se cortan las manos. Je dneska mnoho mladých lidí, kteří si řežou žíly. ¿Y saben qué importantes son estas charlas y conferencias? Víte, jak důležité je to, aby slyšeli o této naději? Uno de mis tantos trabajos en Colombia Jedno z těch povolání, které já mám v Kolumbii, es viajar por varios lugares, escuelas, instituciones educativas para dar conferencias a los jóvenes. je, že cestují do škol a do různých organizací pro mladé lidi a tam dělám přednášky. Y me acuerdo que una vez fui a dar una conferencia a una escuela donde había casi 300 alumnos en el salón. Jednou jsem byl taky na škole, kde bylo asi 300 studentů. Y estaban muy inquietos los alumnos, hablaban, no se concentraban. No a oni byli strašně hlasití, nesoustředili se, dělali vtípky. Mi charla debía ser de 1 hora y lo di en 20-25 minutos. Měl jsem hodinu, abych jim něco představoval, ale za 25 minut už jsem věděl, že to nemá smysl. Pero me di cuenta de que no estaban prestando atención, así que terminé la charla muy temprano y me fui. A protože jsem si všiml, že je to nezajímá, tak jsem ukončil tu přednášku a odešel jsem. Y en esa conferencia había hablado de adicciones, de suicidio y de cómo la juventud está destruyendo su mente con sus malos pensamientos. A tam jsem hovořil o závislostech, o tendencích k sebevraždě, o tom, jaká je naděje z toho ven a že mnozí mladí lidé můžou udělat změnu ve svém životě. Y yo pensé, qué frustrante, no tuve éxito en esta charla. No a já jsem si říkal, no, tak tohle bylo totální fiasko, tady jsem vůbec neuspěl s tou svou přednáškou. Y cuando iba saliendo de la escuela viene corriendo una niña. A když jsem už vycházel ze školy, tak za mnou běží jedna děvče. Y ella vino corriendo y me abrazó. A ona utíká za mnou a obejme mě. Y empezó a llorar acá en mi pecho. A tady mi pláče takhle na hrudi. Y no paraba de llorar, tenía una angustia muy grande. A nepřestávala plakat, měla úžasnou úzkost.
Yo le veía las manos y tenía marcas que anteriormente se había lastimado. A já jsem viděl, jak má pořezané ruce už z minula. Estaban sus cicatrices ya cerradas, pero se veía que ella se había cortado. I když tam měla jizvy, tak bylo vidět, že se uzdravili, ale že si už ubližovala dříve. Y me dijo, Señor Juan Pablo, muchas gracias por esta charla. A ona mi říká, Juane, já ti hrozně moc děkuji za to, co jsi řekl. Porque tanto sus herramientas como su testimonio de vida Protože jak to, co jsi nám poradil, tak také i ten tvůj životní příběh me ayudaron a recapacitar porque hoy pensaba quitarme la vida y matarme para siempre. mi pomohli vzít znovu naději, protože víš, tady s těma žiletkama jsem se dneska chtěla znovu podřezat. Así que yo estoy muy agradecido por este tipo de trabajo que Dios me ha permitido hacer. Takže já jsem moc rád, že můžu dělat takovouto práci, protože je mnoho lidských životů, kteří jsou na pokraji zhroucení. Así que los recuerdos hay que limpiarlos. Takže jaké je tedy řešení? Je třeba vyčistit naše vzpomínky, když je nemůžeme zapomenout. Y por falta de tiempo no podemos hablar de todas las herramientas. I když nemáme tolik času a nemůžu vám říct úplně všechny nástroje, jak vyčistit ty naše vzpomínky, Pero hoy voy a sorprender a Jana. ale dneska Janě udělám překvapení. Durante estas giras le fui enseñando varias herramientas a Já ella. už jsem mi učil spoustu nástrojů, jak pomáhat lidem, Y hoy voy a enseñar una nueva. a dneska je naučím nový. Así que ustedes van a ser los privilegiados. A vy budete ti privilegovaní, uslyšíte to poprvé. Vamos a hablar acerca del perdón, Budeme hovořit o daru odpuštění, que es una de las herramientas más poderosas para sanar los recuerdos. což je jeden z těch nejsilnějších nástrojů, jak uzdravit naše vzpomínky. La mayoría de nuestros recuerdos están afectados por dos cosas. Většina našich myšlenek jsou ovlivněny dvěma věcmi. Por cosas que nos hicieron o por cosas que hemos hecho. Jednak tím, co někdo udělal nám, a jednak tím, co my jsme udělali někomu. Abusos sexuales, Sexuální zneužívání, abusos físicos, verbales, fyzické, verbální zneužívání, rechazo o abandono, zavržení, opuštění, traición, zrada. problemas matrimoniales o problemas en el hogar. Manželské problémy, problémy v rodině. Cuando alguien nos hace daño Když nám někdo ublíží y nosotros no estamos preparados para poder perdonar, a my v tu chvíli nemáme sílu ani odpustit, nuestra mente se va a afectar. víte, naše mysl zůstane tím poškozena. Pero lamentablemente nosotros no le podemos dar algo a alguien que no tenemos, ¿o no? Jenže my přece nedokážeme někomu dát něco, co nemáme. Není to tak? Nosotros podemos darle perdón a alguien cuando nosotros no tenemos perdón. Můžeme my někomu odpustit, když my sami nemáme odpuštění? Algunos psicoterapeutas le dicen a la gente que tiene que ir y pedirle perdón. A někteří psychoterapeuty vám řeknou, prostě jdi a řekni tomu člověku promiň. Pero esa persona está intentando darle algo a otra que él no tiene. Ale ten člověk má dát něco někomu, co on sám ani nemá? Yo no tenía la capacidad de perdonar a mi mamá, yo odiaba a mi mamá. Já jsem nedokázal odpustit mojí mamince za to, co nám udělala, 3 děti opustila, já jsem ji nenáviděl za to. Cuando ella me llamaba por teléfono, yo no podía aguantar ni 3 minutos. Když ona mi volala telefonem, já jsem s ní nevydržel mluvit ani 3 minuty. Había una relación muy distante entre mí y mi mamá. Mezi mnou a mou maminkou byla pořádně velká propast. ¿Y saben lo que yo hacía? A víte, co jsem dělal? Siempre la culpaba de mi adicción. Vždycky se mi obvinoval za to, že já jsem dnes závislý. Quería descargar el odio que tenía maltratándola psicológicamente. Chtěl jsem to nenávist, kterou jsem byl plný, a přidat na ní, abych ji psychologicky zničil. Nosotros tenemos un error. Ale my se mýlíme. Pensamos que cuando el otro cambie vamos a estar mejor. Myslíme si, že až se změní ten druhý, tak my budeme lepšími. Nosotros no podemos esperar que el otro cambie. Ale my nemůžeme očekávat, že ten druhý se změní. Así que buscar un culpable no va a sanar nuestro dolor. Takže tím, že budeme na někoho schazovat stále vinu, to nám neuzdraví tu naši bolest. ¿Cuál era mi problema? Jaký byl můj problém? ¿Lo que mi mamá me había hecho o el odio que tenía? A to, co mi udělala moje maminka, anebo ten hněv, který jsem nedokázal zvládnout?
La odio. El odio. Takže ten hněv. Cuando nuestro cónyuge nos hace algo que no está bien, Když náš partner nám udělá něco, co není dobré, estamos esperando que esa persona cambie para nosotros sentirnos mejor. očekáváme, že ten druhý se musí nejprve změnit, aby my jsme se cítili lépe. Si esa persona no cambia, lamentablemente tenemos que romper con la relación. Pokud se on nezmění, tak ten vztah končí. Nosotros no podemos permitir que una persona nos lastime, nos lastime, nos lastime una y otra vez. Přece nemůžeme dovolit, aby nám někdo ubližoval stále znovu a znovu. Pero nosotros pensamos que cuando esa persona cambie yo me voy a sentir mejor, entonces nos quedamos en el problema echándole la culpa. A protože my si myslíme, že až se ten člověk změní, tak my mu budeme moci odpustit a proto v tom vztahu zůstáváme, protože stále říkáme, on je na vině. Otras personas piensan que la única solución es escaparse de la otra persona. A jiní lidé si zase myslí, tím řešením bude, když od něho odejdu. Pero el problema es lo que tú llevas adentro de tu mente, el odio, el resentimiento. Ale ten problém je v tom, co ty si dovolíš mít ve své mysli. Ten hněv, ten vztek. Y por más que te vayas a la China, Tailandia, Filipinas, allá vas a tener el problema también, porque lo llevas adentro tuyo. A i kdybyste odešli na Filipíny, tak stejně tam budete mít ten stejný problém, protože ten problém je ve vás. Y les voy a contar un ejemplo práctico. Takže já vám chci vyprávět praktický příběh. Una mujer que se llamó Corrie ten Boom. A jedné ženy, která se jmenovala Corrie ten Boom. Les recomiendo leer sus libros. Doporučuji vám číst si její knížky. Es una experta de hablar sobre el perdón. Ona je totiž odbornice na otázku odpuštění. Y ella era una mujer judía. Byla to židovka, que estuvo en los campos de concentración nazi. A ona byla v koncentračních táborech. Y ella vio cómo un general nazi mataba a su hermana. Viděla, jak jeden nacistický důstojník zabil její sestru. Ella entonces fue una sobreviviente del holocausto nazi. A tak ona přežila ten holokaust. Sabían que mucha gente que sobrevivió físicamente al holocausto nazi no quedó bien mentalmente. A určitě víte, že mnozí lidé, kteří přežili fyzický holokaust, tak nezůstali už mentálně nikdy zdraví. Pero la gente veía en Corrie ten Boom como su mente estaba muy bien. Ale lidé viděli na Corrie ten Boom, že její mysl byla vyvážená, zdravá. Y ella había dicho que ella había aprendido a perdonar a las personas que le habían hecho daño. A ona často přednášela o tom, že se naučila odpouštět lidem, kteří jí ublížili. Y ella ahora trabajaba viajando por todo el mundo enseñándole a la gente a cómo perdonar. A tak ona cestovala po celém světě a dělala přednášky, aby naučila lidi odpouštět. Pero Dios y la vida le iban a dar una lección. Ale Pán Bůh ji v jejím životě chtěl také naučit určitou lekci. Muchas veces pensamos que hemos perdonado, pero todavía tenemos raíces escondidas por dentro. Často si myslíme, že jsme odpustili, ale ve skutečnosti stále máme tam ještě ty skryté kořeny nenávisti. Una vez estaba ella dando una conferencia y vio de lejos venir caminando a alguien. Jednou tak přednášela o tom odpuštění a najednou vidí, že z dálky někdo přichází. ¿Saben quién era? El general nazi que había matado a su hermana. Víte, kdo to byl? Ten důstojník, který zabil její sestru. Y se fue acercando hacia ella. A blížil se k ní. Y ella lo reconoció. A ona ho velmi dobře poznala. Y cuando él se pone adelante, el general nazi le hace hola, hello. A když k ní přišel, tak jí říká zdravím tě. Y en ese momento ella quedó paralizada. A v tu chvíli ona úplně byla sparalizovaná. Y despertó el recuerdo cómo él mataba a su hermana. A všechny ty vzpomínky, jak on krutě ubil její sestru, jí vyplavaly na povrch. Y los viejos sentimientos se despertaron. Empezó a despertar el odio en ese momento. A ty staré pocity, plné nenávisti vůči tomuto člověku se znovu probudily. Y se lo quedó mirando a los ojos. Tak zůstala, dívá se mu do očí. Y ella lo único que hizo es decirle a Dios. A v tu chvíli jediné, co dokázala říct Bohu, Dios,
yo no puedo perdonarlo, A říká, Bože, já mu nedokážu odpustit. pero dame tu perdón. Ale prosím tě, ty mi dej tu sílu odpouštět. Ella pidió algo que no tenía. Ona poprosila si o něco, co nemohla mít sama ze sebe. Eso fue humildad. To byla pokora z její strany. Para entrar en recuperación, Proto, aby se vám obnovila mysl, necesitamos reconocer que solo no podemos. je první krok, který vám dá úspěch, a to je, že si přiznáme, že sami to nedokážeme. Y que necesitamos recibir algo que nosotros no tenemos. Že potřebujeme přijmout něco, co my sami nemáme. Y en ese momento recibió un cambio de pensamientos. A v tu chvíli ona přijímá změnu svých myšlenek. Su corazón se llenó de amor. Její srdce se najednou naplnilo láskou. Y dice que ella lo abrazó al soldado nazi. A říká, v tu chvíli jsem toho důstojníka německého objal. Y él también la abrazó. A on ji také objal. El poder del perdón y del amor. A to je moc odpuštění a moc nepodmíněné lásky, Que puede inundar todos nuestros recuerdos. který dokáže utopit všechny naše negativní vzpomínky. Yo me había dado cuenta que no podía perdonar a mi mamá. Já si dobře vzpomínám, že jsem nedokázala odpustit mojí mamince. Cuando yo llegué a la iglesia, llegué por mis problemas de salud emocional. A když jsem přišel mezi věřící lidi, tak především to, co jsem nejvíc pocitoval, byly moje emocionální bolesti a zranění. Y después de 7 años de ser un cristiano, me di cuenta que no podía perdonar a mi mamá. A přestože jsem 7 let byl věřící, nedokázal jsem stále odpustit mé mamince. Cuando el mensaje principal de la Biblia es el perdón, Když to základní poselství Bible je odpuštění. estaba siendo un hipócrita. Já jsem byl pořádný pokrytec. Pero no podía, sentía odio cuando la miraba. Ale já jsem to nedokázal. Cítil jsem takovou nenávist, když jsem ji viděl. Y un día me arrodillé Jednoho dne jsem poklekl y empecé a llorar. a začal jsem plakat. Y le dije, Señor, yo no puedo perdonarla, no tengo la capacidad de hacerlo. A říkám, Pane Bože, já ji nedokážu odpustit, já nemám na to schopnost. Y le dije, perdóname por el odio que siento hacia ella. A říkám, prosím tě, odpust mi tu nenávist, kterou vůči ní cítím. Y ese era el problema. Yo no estaba aceptando que que el problema principal no era mi mamá, era el odio. A to je ta příčina, kterou jsem si nechtěl připustit, že tím problémem nebylo to, co mi udělala maminka, ale to, že já jsem si dovolil natolik rozvinout svou nenávist. Y yo pude expulsar el odio. A já jsem v tu chvíli dokázal atakovat ty kořeny a dokázal jsem vyhnat ze své mysli tu nenávist, tím, že jsem to řekl. Porque en neurociencia, a nivel neurocientífico, confesar significa expulsar lo que tenés dentro de tu mente. Protože na úrovni neurovědecké, vy když chcete uzdravit mysl a vzpomínky, tak musíte to špatné vyhodit, vypudit ze své mysli. A k tomu slouží právě něco jako je vyznání. Cuando nosotros estamos muy cargados de cosas y empezamos a compartir lo que nos pasa por dentro, empezamos a quitarnos peso de la mochila. A když jsme přetíženi tím stresem a ublížením a nás to trápí, ale někomu se sdílíme, tak jak se to říká, sdílená bolest je poloviční a tak nám ta zátěž na těch zádech je lehčí a lehčí. Así que yo le pedí a Dios algo que no tenía. A tak já jsem prosil Boha, aby mi dal něco, co jsem sám neměl. Y le dije, Señor, dame perdón porque yo no tengo perdón. A tak jsem říkal, Bože, prosím tě, dej mi tu sílu odpustit, protože já nedokážu odpustit. Su amor empezó a sanar mi odio. Víte, a když jsem se díval na jeho kříž a viděl jsem, jak moc on musel odpustit mě, tak jsem si začal uvědomovat, že já bych měl prosit o odpuštění, já bych měl odpouštět, když on odpustil mě. Porque hay algo importante que tenemos que tener en cuenta. Protože musíme mít něco důležitého vždycky na mysli. Nosotros estamos muy preocupados por el que nos hizo daño. My si většinou děláme největší starosti s tím, kdo ublížil nám. Pero estamos preocupados por las cosas que nosotros hacemos a los demás. Ale neměli bychom si spíše dělat starosti o to, co jsme udělali my
těm ostatním, yo me di cuenta que Dios estaba perdonando muchos pecados que yo cometía hacia otras personas. já jsem si uvědomil, jak moc musel Bůh odpustit mě, kolik zla jsem já nadělal tolika lidem kolem. Pero no estaba dispuesto a perdonar a mi mamá. A přitom jsem já nebyl ochotný odpustit mojí mamince. No concordaba eso, ¿no? A tam není žádná souhra v tom, že? Así que mi mente estaba acumulada de dolor y de odio. A tak moje mysl měla akumulovanou bolest, akumulovanou nenávist. Cuando yo reconocí mi problema A když jsem si uvědomil svůj problém y acepté que el problema era mío, no de mi mamá, a uvědomil jsem si, že ten problém je můj a ne mé maminky, y pude buscar algo que yo no tenía, a dokázal jsem hledat, poprosit si o něco, co sám jsem ahora neměl, estaba preparado para darle amor y perdón a mi mamá. tak teprve tehdy jsem byl připravený na to, abych mohl mamince dát odpuštění a svou lásku. Pero también tenemos que pedirle perdón a la gente que le hemos hecho daño. Ale víte, také potřebujeme poprosit o odpuštění ostatní lidi, kterým jsme ublížili. A aquellos hijos que hemos sido indiferentes con ellos. A dětem, Nuestros hijos. a také i našim dětem, protože i jim jsme ublížili. Las veces que hemos lastimado a nuestro cónyuge con miradas, con palabras, con actitudes. A jsou případy, kdy jsme ublížili našim partnerům, jakým způsobem jsme verbálně atakovali, jak jsme se na ně špatně dívali. Las veces que hemos jugado con personas para poder sacarle algo a nuestro favor. A někdy jsme i hráli, Usar a los demás para nuestro favor. a někdy jsme se snažili také zneužívat druhé lidi jenom v náš vlastní prospěch. Las veces que hemos engañado, mentido a las personas. Někdy jsme lidi podváděli anebo jim lhali. Tenemos que hacer una lista de esas personas. Bylo by dobré, aby jsme si uvědomili, komu jsme takto ublížili. Y en la medida de lo posible, pedirles perdón por medio de una carta o en persona. A do té míry, jak je to jen možné, tak umět těm lidem říct si odpust mi. Ať už skrze dopis, nebo zprávičku, anebo třeba i osobně. Ahora, no se trata que la otra persona acepte mi perdón, Víte, že se nejedná o to, jestli ten člověk přijme mé odpuštění, porque muchos no van a estar dispuestos a aceptar el perdón que nosotros estamos pidiendo. protože mnohdy ti lidé ani nebudou ochotní přijmout tu naši prosbu o odpuštění. Muchas personas van y le piden perdón a alguien que le hicieron daño Když lidé jdou za někým a poprosí ho o odpuštění y la otra persona no quiere perdonar, a no quiere aceptar el perdón. ten člověk, můžete třeba za ním jít a říct, já ti odpouštím to, jak jsi mi ublížil, a ten člověk není ochotný ani přijmout to vaše odpuštění. Entonces la persona que pide perdón se entristece y empeora la situación y se empeora. A ten člověk, který přišel mu říct, já ti odpouštím, a vidí, že je zavržený a ta jeho situace se ještě zhorší. Nosotros no podemos hacer la parte que le corresponde al otro, pero sí tenemos que ir y pedir perdón. Y si el otro no está dispuesto, es el problema del otro, pero nosotros tenemos que quedarnos con nuestra actitud de haber pedido perdón. My můžeme jít za tím člověkem, poprosit ho o odpuštění a není už naší věcí, jestli ten člověk to přijme, anebo to nepřijme, ale z naší strany by to mělo být čisté. Así que el perdón es una de las herramientas más poderosas para sanar los recuerdos. Umět odpustit, to je jeden z nejmocnějších nástrojů pro to, abyste uzdravili svoji mysl. No es la única, Není to jediný nástroj, pero es una de las más importantes. ale je to jeden z těch nejdůležitějších. Piensen en una persona, Přemýšlejte nad takovým člověkem, Abraham. jako byl třeba Es muy Abraham. conocido por los musulmanes, judíos y cristianos. Toho znají všichni, křesťané, židé a i muslimové. Los musulmanes creen en Abraham. Muslimové taky věří. Los judíos creen en Abraham. Praotce Abrahama i židé. Y los cristianos creen en A Abraham. my křesťané také. Así que la vida de Abraham es muy conocida. Takže to je velice známá osobnost. Abraham tenía una criada, una persona que ayudaba a su esposa. Víte, on měl jednu služku, která pomáhala jeho ženě. Y Dios le había dicho a Abraham que le iba a dar un hijo de la promesa. A Bůh slíbil Abrahamovi, že mu dá zaslíbeného syna. Pero Abraham no le creyó a Dios. Ale Abraham Bohu nedostatečně důvěřoval. Abraham quiso ayudar a Dios.
A když prostě ten syn zaslíbení nepřicházel, tak si řekl, no, vezmu to do svých rukou, musím přece tomu Pánu Bohu trošku pomoct. Hay veces que actuamos como queriendo ayudar a Dios, como si Dios no fuera capaz de hacerlo solo. Někdy jakoby pomáháme Pánu Bohu, protože jakoby ten Pán Bůh nedokázal udělat věci, které on chce. Y Abraham y su esposa dijeron, somos unos viejos, ¿cómo vamos a poder tener un hijo a esta edad? A tak Abraham i jeho žena Sára si říkají, už jsme staří, už nemůžeme mít děti v takovém pozdním věku. Y entonces decidieron que Abraham se acueste con su criada. Tak se rozhodli podle tehdejší tradice, že prostě Abraham bude spát s služebnou od Sáry. Eso era considerado un pecado porque no le estaban él estaba acostándose con una persona que no era su mujer. Ale podle toho, co říká desatero, tohle je smilstvo, takže hřích. Así que de la criada de Abraham nació un hijo que se llamó Ismael. No a té služebnici se narodil syn, jeho jméno bylo Izmael. Después Abraham aprendió la lección y de su verdadera esposa, Sara, nació Isaac. A poté se Abraham už tu lekci důvěry naučil a narodil se mu skutečný syn zaslíbený z jeho vlastní stoleté ženy Sáry. Pero la criada huyó con su hijo, con Ismael, y ¿saben de quién salió de Ismael? No ale protože Sára se neustále hádala s Hagar, s tou služebnou, tak nakonec ta služebná byla vyhnána a ten její syn Izmael vyrůstal s ní na poušti a víte, kdo vlastně založil, nebo jaký národ on vlastně založil? Los hijos de Ismael son los musulmanes, los turcos, los mahometanos. A tak vlastně ty potomci Izmaele, to jsou Turkové, to jsou islamisté, El Islam. Y los hijos de Isaac, ¿quiénes son? A kdo jsou zase synové Izáka? Los judíos. To jsou Židé. Abraham, por haberse acostado con su criada, actualmente trajo 4000 años de guerra entre judíos y musulmanes. Abraham vlastně tím, že spal se svou služebnou, tak způsobil 4000 let konfliktu mezi Židy a muslimy. Imagínense esa decisión que tomó. Dovedete si představit, jak maličké rozhodnutí ovlivní celé dějiny světa? Hay decisiones pequeñas que podemos tomar que pueden tener grandes consecuencias. Jsou malinká rozhodnutí, které když uděláme, mohou mít nedozírné následky. Y el problema está que cuando empezamos a ver las consecuencias, nuestros recuerdos se empiezan a afectar. A když si začneme uvědomovat, k jakým následkům vedlo naše jednání, tak samozřejmě to začne ovlivňovat ty naše vzpomínky. Pero Abraham, ¿saben por qué tuvo paz en su corazón? Ale protože Abraham si uvědomil, co se to vlastně stalo v jeho srdci. Porque cuando Dios perdona, perdona todo. A uvědomil si, že i jemu Bůh odpustil. Jesús en la cruz dijo, Padre, perdónalos porque no saben lo que hacen. A vlastně to je to, co Ježíš dělá na kříži vůči každému z nás, protože říká, Bože, odpustím, že oni ani nevědí, co činí. ¿Sabía mi mamá que al irse con otro hombre de casa, su hijo se iba a volver un adicto? Věděla moje maminka, že když půjde s jiným mužem z domu, že její dítě vlastně způsobí, že její dítě bude závislákem? No, no sabía. Ona to nevěděla. ¿Sabía Abraham que al acostarse con su criada iba a traer 4000 años de guerra entre judíos y musulmanes? Věděl Abraham, že když bude spát se svou služebnou, vytvoří 4000 let válek mezi Židy a muslimy? Cuando Dios perdonó a Abraham, solo perdonó el pecado de acostarse con su criada o perdonó todas las consecuencias que iban a venir. Když Bůh odpustil Abrahamovi jeho hřích smilstva, odpustil mu jenom ten jeden čin, anebo i ty následky těch 4000 let bídy? Cuando Cristo perdona, perdona todo. Protože když Ježíš odpouští, on odpouští všechno, nejenom čin, ale i jeho následky. Y Él va a limpiar todo el sistema de cosas que van a venir por culpa de tu pecado. A on touží vyčistit všechen ten systém i těch následků, který způsobil náš hřích. Porque su perdón es más abarcante que tu pecado. Protože jeho odpuštění je daleko mocnější než náš hřích. Así que yo aprendí a experimentar el perdón en su magnitud más profunda. A tak já jsem se naučil prožívat odpuštění v tom nejhlubším rozměru.
y aprendí a poder pedir perdón a la gente que le hice daño con mi adicción. A naučil jsem se odpouštět lidem, kteří mě ublížili. A medida que somos perdonados y damos perdón, nuestros recuerdos van sanando. A když přineseme svá zranění ke kříži a pochopíme, jak moc Bůh musel odpustit nám, tehdy získáváme od Ježíše tu sílu odpustit také druhým, kteří nám ublížili. Yo no sé por qué viniste hoy. Já nevím přesně ten důvod, proč jste dnes přišli. Yo no sé qué es lo que te trajo acá. Nevím, co jsi s sebou přinesl. Yo no tengo ni idea cuáles son tus problemas. Nemám ani představu o tom, co vás trápí, jaké jsou vaše problémy. Si es un problema en el hogar, Jestli je to problém v vaší rodině, si es depresión, nebo je to deprese. si es que no le encontrás sentido a la vida, Jestli je to jenom to, že hledáš smysl a cíl svého života. si hay adicciones que te están esclavizando. Jestli jsou to závislosti, které tě zotročují. Lo único que sé Jedinou věc, kterou vím, que Dios tiene el poder de sanar tu mente y tu corazón. že je to jedině Bůh, který má tu moc, aby uzdravil tvou mysl i tvé emoce. Porque Él es nuestro terapeuta divino. Protože on jako stvořitel mozku je jediný správný terapeut naší psychiky. Él es nuestro psiquiatra mental, On je náš nejlepší duševní psychiatr, que puede limpiar todos nuestros recuerdos más oscuros který dokáže vyčistit i ty nejtemnější vzpomínky, které nás děsí. y comenzarte a darte algo que tú nunca pudiste experimentar por ti mismo. A dokáže ti dát něco, co si v životě ještě nikdy nezažil. Yo no estoy hablando de religión, Já nemluvím tady o nějakém náboženství, nějakých formách. estoy hablando de algo más allá de la religión. Mluvím o něčem, co je daleko výše, než jsou náboženské formy. Estoy hablando de una persona, Hovořím o jedné bytosti. la persona de Dios, A to je Bůh. un Dios amoroso y perdonador, Bůh, který je láska. Bůh, který má moc odpustit. que puede cambiar el circuito de tu vida Ten, který dokáže změnit ty tvoje vychozené cestičky. y tomar tu corazón herido Vzít tvé zraněné srdce y sanarlo. a uzdravit ho. Que Dios les bendiga grandemente y gracias por haber venido a esta conferencia. Já vám chci popřát, aby ve vašich životech Pán Bůh zazářil do každé temnoty, uzdravil každé zranění. Děkuji, že jste dneska přišli. Con mucho respeto, A protože si vás velmi vážím, me gustaría poder orar por ustedes. rád bych řekl krátkou modlitbu za vás za všechny. Me gusta orar con mis pacientes. A víte, já totiž používám modlitbu jako jeden z terapeutických nástrojů pro své pacienty. Porque el carro sin gasolina no funciona. Protože víte, auto, když do něho nedáte ten benzín, tak vám nepojede. Vamos a buscar gasolina. Pojďme si nyní říct o tu sílu, o ten benzín. Cierra tus ojos donde Stačí, když zůstanete sedět a jenom zavřete své y oči. yo voy a orar por ti. A já se za vás chci krátce pomodlit. Querido Dios, Náš dobrý Bože, gracias por escucharnos chceme ti poděkovat za to, že ty jsi nás slyšel. y queremos darte nuestro corazón herido, Chceme ti, Pane, odevzdat naše zraněná srdce, lastimado por los golpes de la vida. které jsou tolik ublíženy, tolika ranami života kolem. Queremos entregarte cada pensamiento negativo que viene destruyendo nuestra mente. Chceme ti, Pane, dát každou negativní myšlenku, která přichází, aby likvidovala a ničila naši mysl, náš pokoj. Y queremos que tú entres a la caja de nuestros recuerdos A Pane, my si tolik přejeme, aby ty se svým pokojem a uzdravením si vešel do té krabice našich vzpomínek. y tú limpies cada recuerdo oscuro de nuestra vida. Aby si, Pane, vyčistil každou tu negativní a temnou myšlenku a vzpomínku. Señor, danos tu perdón Pane, prosím, dej nám sílu od tebe, sílu odpustit. y que cada cosa que hemos hecho hacia los demás A Pane, každou špatnou věc, kterou jsme udělali těm, kteří jsou kolem nás, o cada daño que nos han hecho otras personas a každé ublížení, které nám učinili ostatní, ahora esté limpiado y sellado por tu perdón. kéž, Pane, nyní je to vyčištěno a je to zapečetěno tvou mocí odpustit. Probablemente muchos de nosotros no sabemos si realmente existes, Pane, možná někteří z nás ani nevíme, jestli existuješ. pero que esta sea la oportunidad de saber de que tú eres un Dios real, amoroso y sanador. Ale kéž, Pane, toto je ta příležitost, kterou ti dáme, aby jsme poznali, že ty jsi skutečný Bůh,
který nás nepodmíněně miluješ, který nám odpouštíš každou naši vinu. que es capaz de llenar nuestro corazón de felicidad. Děkujeme ti, Pane, že ty máš tu moc naplnit naše srdce skutečným štěstím. Lo pedimos en el nombre de Jesucristo. A za to ti moc děkujeme v mocném jménu Ježíše Krista. Amén. Amen. Amén. Muchas gracias por haber. Pero muchas veces las comodidades nos hacen creer que somos los mejores, que estamos bien, que Europa crece. A my často si myslíme, no, protože my máme takové luxusní zázemí a jsme na vysoké úrovni, takže jsme v pořádku, tady to prostě roste. Pero muchos de ustedes están vacíos de la misma manera que la gente en Sudamérica. Ale mnozí z naší společnosti zakrývají daleko hlubší prázdnotu, než jaká je v Jižní Americe. Puedes decirlo así statistika. Yo iba así, es que lo iba a decir. Y Jana me está pidiendo que diga una estadística. Abych vám to dokázal, že tomu tak je, tak si poslechněte statistiku, co se týká konzumace drog u vás tady v České republice. En República Checa las mujeres consumen más droga que los varones. V České republice ženy konzumují více drog než muži. Si no lo digo yo. To neříkám já. Lo encontramos en la página oficial de adicciones de República Checa. To jsme našli na oficiálních stránkách informujících o závislostech u vás, tady v Česku. ¿Saben cómo le dicen a República Checa? A vy určitě víte, jaký primát hrajete v České republice, nechvalný? La capital mundial de la cerveza. Jste hlavní město konzumace piva, nebo hlavní centrum konzumace piva. Así que las cosas no están muy bien. Takže i to, že máte vlastně největší spotřebu drog, amfetaminu, více než všechny země v celé Evropě. Ok, lo que acaba de decir Jana es muy importante. A to je velmi důležité, že co se týká extáze a amfetaminu, těch umělých drog, my máme větší spotřebu drog, než celá Evropa dohromady. U nás v České republice. Ještě nechoďte, ještě můžete vyhrát. Tak si tam aspoň něco dobrýho, tam je ochutnávka. Ano. Jaký návod který nemá problém odpouštět ostatní. Odpouští, všechno odpouští, prolízá všelijak může a má problém odpustit sám sobě. Que puedes aconsejar a persona que perdona a todos, pero no puede perdonar a sí mismo. Nosotros no podemos perdonarnos a nosotros mismos. My nedokážeme odpustit ani sami sobě. Nosotros estamos intentando un imposible. Protože pokud se o to budeme snažit, tak děláme něco, co je nemožné. Solo hay dos cosas que el ser humano puede hacer. Jsou jenom dvě věci, které lidská bytost dokáže udělat. Recibir perdón Přijmout odpuštění. y dar perdón. A dát to, co jsme přijali, to odpuštění. Algunos le llaman no puedo perdonarme a mí mismo. Někteří říkáte, nedokážu odpustit sám sobě. Yo lo llamaría de otra manera y es lo mismo. Já bych to nazval jiným způsobem, i když je to stejné. No puedo aceptar que soy perdonado. Nedokážu přijmout to, že je mi odpuštěno. Mis recuerdos todavía siguen manchados con la culpa. Moje vzpomínky stále pokračují a jako by byly poskvrněné mou vinou. Uno de mis tantos trabajos Jeden z mojich povolání, které dělám, es una vez por semana hacer una terapia de grupo en la cárcel en Colombia. je, že jednou týdně chodím do vězení a tam dělám skupinovou terapii. Y allí los casos son muy serios. A tam jsou velice vážné případy lidí. Y tengo un paciente que mide 1,93 m. Mám pacienta, který měří 1,93 m. Sus manos son más grandes que mi cara. Jeho ruce jsou větší než celá má hlava. Todos tatuajes. Všude má tetování. Se llama Máximo. Říká si Maximo. Y él viene caminando así. A chodí takhle. Juan Pablo, hola. Ahoj, Juane. Y yo, Hola. Ahoj, Maximo. Máximo trabajaba, era un sicario, mataba gente por dinero. A Maxim byl nájemný vrah. En la época de Colombia, cuando estaba Pablo Escobar, el narcotráfico, A v době, kdy v Kolumbii byl drogovým dílerem Pablo Escobar, en los años 80, v 80. letech, se desató una guerra donde estaban los militares
los terroristas y el narcotráfico. Se rozpoutala válka mezi drogovými dílery a mezi Los terroristas. a mezi teroristy. Serían los grupos armados terroristas. Prostě vyzbrojenými zbraněmi, tou mafií. Y también los militares por otro lado. A navíc se do toho ještě zapletla armáda. Así que los sicarios tenían mucho dinero porque muchos de estos grupos contrataban a ellos para matar gente. Takže ti nájemní vrazi měli spoustu peněz, protože jedna nebo druhá skupina si je najímala, aby zabili konkrétní lidi. Máximo había matado más o menos 28 personas. A tento člověk zabil téměř víceméně 28 lidí. Él jamás consumió drogas en su vida. On nikdy nebral drogy, Pero cuando llegó a la cárcel, ale když se dostal do vězení, cuando se acostaba y quería dormir, když večer ležel a chtěl usnout, la culpa que tenía no lo dejaba dormir. ta vina, kterou cítil, mu nedovolila, aby usnul. Nos costó a nosotros un año hacerle entender a Máximo que Dios lo había perdonado. Trvalo nám to 1 rok, než jsme pomohli Maximovi pochopit, aby uvěřil, že Bůh mu může odpustit i tento hřích. Él no podía aceptar que una persona como él podía ser perdonado de todas las atrocidades que había hecho. On nedokázal pochopit, že člověk jako on může přijmout odpuštění za všechny ty zvěrstva, která udělal. Y él para calmar la culpa consumía drogas muy fuertes. A on, aby utlumil potom tu svou bolest, tak začal brát drogy. Un día pasó un milagro. Ale jednoho dne se stal zázrak. Él pudo entender que Dios lo perdonaba de todos sus pecados. On najednou jakoby dostal dar, uvěřil tomu, že Bůh mu odpustil všechny jeho hříchy. Y cuando él tuvo la capacidad de creer en ese perdón, A když dostal schopnost uvěřit v tady toto odpuštění, su culpa desapareció. celý jeho pocit viny zmizel. Y automáticamente no quiso consumir más drogas. A automaticky už nechtěl více brát žádné drogy. Hoy es uno de los líderes de la iglesia adventista en la cárcel. A dnes je jedním z vedoucích církve adventistů, kteří vlastně v tom vězení mají celý svůj samostatný pavilon. Yo soy uno de los líderes en mi asociación en el área de salud mental. A já jsem jeden z vedoucích právě tady této skupiny v tomto vězení, co se týká duševního zdraví. Y a mí me toca hablar con Máximo porque él es uno de los encargados de nuestra iglesia. A já tam stále musím jednat s Maximem. Y tenemos muchos pabellones donde tenemos grupos de 30, 40 personas congregándose como adventistas. Máme tam řadu různých pavilonů v tom vězení, kde se schází třeba 30-40 lidí, jako by měli tam svou vlastní ¿Y církev. saben por qué muchos de esos pabellones que comenzaron a querer estudiar la Biblia con nosotros? A víte, proč v těch jednotlivých pavilonech začali mít tu touhu studovat s námi Bibli? Porque vieron el cambio en la vida de Máximo. Protože viděli tu změnu, jaká se stala v Maximově životě. Porque Máximo era terrible, era más malo que el ácido. Protože tenhle člověk byl příšerný, byl ohavný a hnusný jako kyselina. Pero Dios le cambió el corazón. Ale Bůh mu změnil totálně srdce. Máximo no necesitó perdonarse a sí mismo. Maxim nepotřeboval odpustit sám sobě. Él necesitaba aceptar el perdón que Dios le daba. On potřeboval přijmout to odpuštění, které Bůh mu dal. Eso es lo que yo creo. A to je to, co já věřím, že mu pomohlo. Takže tady vylosujeme teďka 3 výherce. ¿Quién gana el millón? Kdo vyhraje milion? Tak. Máme tady... Verlenka, Wernerová Lenka. Venga. $1 millón de dólares. Takže $1 millón de dólares. gratulujeme, Letičko. Hodně štěstí, ať vám to poslouží ke zdraví. Díky. Další. A tady máme pouze telefon 602 553 430. No name. No ne, žádné jméno, ale víme, o čem se jedná. 602. Hey, sí. Aha. Tak. Su nombre. 602 553 430. Jo? No. Jo?
En otra oportunidad. Otra opportunity. Najdete něco, co vás obohatí? Takže Svítavská, ahoj. Svítavská, ahoj. Dios es muy poderoso. Amen. Je mocný. Takže my moc děkujeme za krásný večer. Pokud jste tam napsali nějaké dotazy, budeme se snažit vám je odpovědět. Kdybyste měli ještě nějaké další dotazy, budeme s vámi tam na té objednávce, takže máte se.